madness is not a curse. With 5 feeble senses, we pretend to comprehend the boundlessly complex cosmos. I have seen the dark universe yawning. The gods pity the man who in his callousness can remain sane to the hideous end. Sanity is a curse. Madness offers the only freedom. Zdravíčko, vážení. Vítejte u něčeho, na co jsem se těšil už delší dobu. Můžete to brát jako zakončení strašiřína, ačkoliv nám epizoda nebo 2 ještě zbývají. Ale tohle bude totiž svoje samostatná kompletní série. Tohle je Call of Cthulhu, hororovka, která je samozřejmě založená na povídkách, příbězích, románech od H.P. Lovecrafta, který často pojímají téma kosmického hororu a točí se kolem toho Cthulhu mýtosu. Točí se kolem kultů, kolem pradávných bohů, kolem jejich probuzení, kolem jejich vysvobození. Nenechte se ale zmást, protože stvoření, který se v těchto příbězích nacházejí, to nejsou kdejaký hororový monstra. Stvoření, který se v nich nacházejí, jsou to, co dokáže člověka přivést na pokraj šílenství jenom tím, že je spatří. Jsou to stvoření, který svojí pouhou existencí dokážou z lidský bytosti vysát i tu poslední kapku naděje. Jsou to stvoření, pro který lidský bytosti nejsou o nic významnější, než pro nás jsou mravenci v mraveništi. Znalost existence tělek bytostí je osudem horším než smrt samotná, protože rozsah jejich moci není něco, co by naše ubohý lidský mysli dokázali zpracovat, a byť místo pochopení podstaty existence tělek bytostí se radši uzavřou sami do sebe a člověka k onomu šílenství přivedou. Takže, začněme, co vy na to? Bude to kupa zábavy. Tupa, roztomilý, poklidný, vůbec ne extrémně znepokojující zábavy. Ještě předtím bych chtěl ale poděkovat vydavateli téhle hry tady u nás v Česku za poskytnutí klíče a předběžnému přístupu. Tak či onak, pojďme se ponořit do šílenství. Boston 1942. Edward Pierce, veterán z první světové války, utápí své vzpomínky v alkoholu a prášcích na spaní. Nyní se živí jako soukromý detektiv a marně čeká na případ, který by ho dokázal vytrhnout z letargie. Mám s ním hodně společného. Pierce musí hodně rychle najít nový případ, jinak riskuje, že přijde o licenci. Kapitola 1. Detektivní kancelář Pierce Investigations, Boston. Jestli jsem zešílel, je to milosrdenství. Kej se bohové slitují nad člověkem, který ve své bezcitnosti dokáže zůstat příčetný až do ohavného konce. Ježíši Kriste! Já jsem nečekal, že tohle dobrodružství bude procházka růžovým sadem. Ale že to bude takhle bídný. Už od prvních kroků. Asi jsem s tím měl počítat. Já budu navždycky věčnej, že jsme ještě nevynalezli tu smelovizi, kde si můžete pachy z videoher nechat přenést nějakou trubičkou do vlastních nosních dutin, protože to by páchlo jako u mě v pokoji. Každopádně, pohyb levou páčkou. No tak jo. Pěkný zelený atmosférický zbarvení. Tahle hra vypadá strašně pěkně. Doufám, že bude dobrá. Jo no. Rybinec. Já nesnáším pach ryb. Pro přikrčení stiskněte B. OK. Malá rozcvička nikdy neuškodí. Já jsem čekal, že se probudíme v oný kanceláři. Přijmeme případ, vydáme se do světa. Tohle je poněkud jiná liga, ale OK. Víte co? Já myslím, že první, co si člověk musí uvědomit, je, že spousta věcí nebude dávat smysl a je to v pořádku. Některé předměty musíte nasvítit, abyste je mohli použít. Paráda. Pokud je možné předmět sebrat, stiskněte A. Bylo mě doporučený hrát na ovladači, přesně to provedu. Já si taky poměrně užívám tyhle možnosti provádět
plynulý, pomalinký, až filmový pohledy, který na klávesnice a na myši nejsou tak úplně proveditelný. Tak jo. A? Štípací kleště. Kdo by to byl čekal, že detektiv se takhle namaká? Detektiv nebo hasič, vyberte si. OK. Ježiši Kriste! Jak jsem říkal, spousta věcí mě bude dávat smysl a je to v pořádku. A víte co, vsadím se, že průběhem nějaký věci začnou dávat smysl, ale nečekal bych odpovědi úplně na všechno. Nemyslím, že tohle je takovej ten žánr. Ježiši Kriste, který protagonistovi poskytne to, co chce vědět. Ono přece jenom, co je děsivější? Zešílet z toho, co člověk ví? Nebo zešílet z toho, co člověk naopak neví? A je, znáte můj názor na běhání v hororovkách. Ale dobře. A nebo je horší zešílet z toho, co člověk ani nedokáže pochopit, i kdyby se sebe víc snažil. Já tohle tak strašně miluju už teďka. Takhle nějak jsem si ten začátek představoval, jenom bez té úvodní sekce. Tak jo, detektivní kancelář Pierce Investigations. Vážení, vezmeme to takovým tempem, který bude pro tenhle typ hry adekvátní. Já jsem se na tohle těšil, já si to chci vychutnat. Já doufám, že téhle hře prokážu respekt, protože mám spoustu respektu pro díla Lovecrafta. I přesto, že to byl poměrně absolutně nehorázný rasista. Ale to víte, vliv té doby. Detektivní kancelář Pierce Investigations. Moje soukromá detektivní kancelář s licencí pod detektivní agenturou Wentworth. Po velké válce jsem se rozhodl usadit v Bostonu, kde se pro chlapy jako já vždycky najde nějaká práce. Jeden malý případ za druhým, nevěra, vyřizování účtů, zmizení, která se tak jenom tváří. Stará kancelářská pohovka není tak pohodlná jako skutečná postel a asi bych měl vyházet ty prázdné láhve. Ale tohle místo je moje. Prozatím. Líbí se mně, že nahoře je záložka jenom pro okultno. To je ono no, to je Lovecraft. OK, o tomhle jsem hodně slyšel no. Že je to hra, kde právě můžete spoustu problémů řešit různýma přístupama. Opět, uvidíme jak to bude fungovat v praxi. Známe jak tyhle systémy často fungujou. Výřečnost, všímavost, vyšetřování, síla, psychologie, okultismus, medicína. Tak Piercy, v čem jsi dobrý? Jsi silák? Máš relativně dobrý vyšetřování, což vzhledem k tomu, že jsi vyšetřovatel, je poměrně na místě. Relativně ti jde výřečnost, všímavost a psychologie, když to ta medicína a okultismus nejsou moc tvoje rajony. Dobře. Příčetnost. A? Pojďme se ponořit do šílenství. Edward Pierce je veterán z první světové války, kde se účastnil Meusko-Argonské ofenzívy. Je jedním z mála přeživších ze ztraceného batalionu americké jednotky, která utrpěla těžké ztráty pod palbou nepřátelské i spojenecké artilérie. Tito vojáci museli svou pozici držet několik dní, obklopeny těly padlých kamarádů. Bez jídla a lékařských zásob a vlastní krajané je považovali za ztracené. Pierce je těmito událostmi traumatizován. Noční můry, které ho pronásledují, zahání prášky na spaní a alkoholem. Jo no, pokud někdy chcete poznat skutečný horor, najděte si reální příběhy první světové války. Married woman runs off with her girlfriend. The husband couldn't understand it. Často slyšíme o té druhé světové, ale myslím, že první byla mnohem větší peklo.
Manžel nedokázal pochopit, že ho žena opustila. Neustále mi volal ještě několik týdnů po uzavření vyšetřování. Jo no, přijmout pravdu občas není jednoduchý, co si budeme nalhávat, že jo? Já myslím, že to všichni známe. Případ vyřešen. Hospodskému, který si mě najal, se moc nelíbilo, jak jsem případ vyřešil. Ale když už porušujete zákon, pak toho moc nenaděláte se soukromým detektivem, který proti vám má důkaz. Tenhle byl taky vyřešen? Předpokládám. Jelikož ho nemá otevřený na stole, jelikož se v něm nevrtá jako myš, ale má ho hezky zařazený. Tak jo. Natural sciences, linguistics, archaeology. A tady je někdo intelektuál, okej, jede. Čak neboj, my si spolu užijeme spoustu dobrodružství. Prohibice, hlavně se. Jaký je rok? To bude 1908... Já tam vidím 1918, no, ale to bude možná tak 1930. Já jsem totální historický ignorant, jo, já netuším, kde byla prohibice, takže já se omlouvám. Tohle je přesně to, co vždycky vidíte na zdech, nějakých těch konspiračních šílenců v těch detektivních show. OK. Preferoval jsem to s tou hudbou, abych pravdu řekl. I'm listening. Are you Edward Pierce, private investigator contracted by the Wentworth Detective Agency? To budu já? That's correct. Hello, Mr. Pierce. I'm Lucy Sherfield, in charge of investigators over at Wentworth. I'm calling because of a problem with your file. A fire has destroyed some of our documents. Is that right? I'm so very sorry, but I have to collect your personal information yet again. Ooh. Já jsem si říkal, tohle je přesně ten moment, kdybyste hráli Fallout, kdy si můžete vybrat obličej své postavy a můžete si vybrat nějaký ty speciální vlastnosti. OK, rozdělte body dovedností. Kolik jich mám? 8. Dobře, to znamená... Ježíš, co ovlivňuje? Výřečnost, to je jasný, ukecávání. Všímavost. Představuje schopnost najít skryté předměty. Vylepšuje šanci na nalezení skrytých předmětů. Vyšetřování představuje nadání pro detektivní práci. Vylepšuje šanci na odvození předchozích událostí na základě analýzy předmětu nebo místa činu. A na vyháčkování zámků, protože to je přesně to, co detektiv potřebuje. Síla, to myslím, že je jasný, fyzická síla. Medicína, lékařské znalosti. Ještě nevím, co znamená, že tyhle dvě dovednosti jsou žlutý. Vylepšení dovednosti zvyšuje šanci na určení správné dávky léků, rozpoznání diagnózy nebo vyjádření pochopení zdravotního problému. Okultismus, okultní vědy. Vylepšení zvyšuje šanci na zjištění účelů, původu, okultních artefaktů a na vyjádření znalosti mýtu. A psychologie, lidský chování. OK. 8 bodů, jo. 6 bodů na další úroveň. 2 body. 6 bodů. 4 body. Ale Piercy. Já si nemůžu pomoct, ale ty na mě působíš jako ukecanej chlapík. To znamená výřečnost. A... všímavost? Všímavost zní jako hodně užitečná důležitost, vlastnost pro detektiva. Fajn. Takhle nějak bych to viděl prozatím. A pozor, nepustí mě, chtěl bych rozdělil všechno. To takhle medicína. V téhle době nikdy nevíte. Říznete se o hřebík, dostanete tetanus. Pšh. Půjdu se vám po funuse. OK. What's wrong? As you know, we wish to closely monitor the progress of our contractors. And it would seem you've been accepting fewer new cases. Za to může ten tvrdý alkoholismus. Mr. Pierce, you know as well as I do, there's never been more investigative work than now. But are those cases worth it? They're worth not losing your license. Show yourself worthy of the Wentworth Detective Agency, and we might keep you on the payroll. Mr. Pierce, are you still... I'm coming. A jo, my si ještě užijeme srandu, my dva. Je mně to jasný. Ale
ale líbí se mi, jak administrativní bordel je v každý časový éře. And I must say that I expected anything but a drunkard's lair. You're free to leave anytime, sir. Do you know to whom you speak? Stephen Webster, industrialist and art collector. All of Boston knows you. Tell me, Mr. Pierce, are you capable of handling a new case, or are you simply a deadbeat inebriate? If you come to me, it means you're desperate. Nobody believes me. They take me for an old fool. Sarah, my little girl, she is dead. Even you must know of her. She was Sarah Hawkins. The painter? Yes, everyone knows her work. The police accuse her of killing her family. They all died in a fire. Sarah, her husband, and Simon, my grandson. I can't do anything for a woman who is already dead. Find out the truth. They say she was mad, but I know that's a lie. Pierce je jako vyšetřovatel, bys měl sám vědět, že opak je často pravdou. But if you have no proof. I've brought all that I have. Look. I want you to look carefully at this painting. Tell me all the assumptions that come to mind. What am I supposed to find? Tell me if this is the work of madness. Or if, on the contrary, you manage to detect some logic, a rationality to follow so that I may understand it. Is that all you want from me? Yes, please. All right. Mezi šílenstvím a racionalitou je občas poměrně tenká linka. I placed a file on your desk. It contains everything I have on the affair. Okay, okay. Já absolutně miluju tenhle trop detektiva, který je absolutní lidská troska, protože se s tím samozřejmě trošku stotožňuju, který absolutně nenávidí svoji práci, který absolutně chce pokoj, ale musí tu práci dělat a nikdo mu ten pokoj nedopře. Tak jo. This symbol on the man's chest. Like a brace. Sarah Hawkins breathed a message into it. Připomíná mě to BioShock. Připomíná mě to, očividně v tom vidím kultismus. Může to být dílo buď to talentovaného umělce nebo šílence, ale jak jsem říkal, ta linka mezi tím je poměrně tenká často. Připomíná mě to moje poslední víkendové eskapády. A warehouse on Darkwater. Some sketches of the Hawkins family. Okay. Rather thin. Přepravní štítek. Část už je nečitelná, ale z adresy dokážu přečíst. Skladiště 36 Darkwater. Policejní zpráva. Píše se tu, že se oheň rozšířil z jídelny a přišla v něm o život celá rodina. Dle závěru policie jde o nešťastnou náhodu, ale zároveň trvá na tom, že Sarah Hawkinsová byla chatrného duševního zdraví. Proč? Výstřížek z novin. Článek o sňatku Sarah a Charlesa Hawkinse, obchodníka z ostrova Darkwater. Tam také žijí samotářský život ještě se synem Simonem. By mě zajímalo, jestli na ní chce policie to šílenství ušít. Víte, co je problém? So, Mr. Pierce, what do you make of these elements? Víte, co je problém? Že často v téhle době, jelikož nebyly otisky prstů a žádný takový vymoženosti, nebyly photoshopy a tak, kde se to všechno mohlo zkontrolovat, tak ze strany policie ušít na někoho nějaký sajrajt jenom proto, že se na něj ten člověk špatně podíval, nebyl žádný problém, jo, takže ono celkově v téhle době hledat nějaký průkazný, důkazný materiál je prakticky nemožný. Takže Piercy, tohle bude ještě sranda. You must tell me if what the police suggest about the mental state of your daughter is true. To mě zajímá. No. Sarah had visions. Everyone knew that. She never would have hurt a fly. She only thought she saw things. Okay. Saw things. What do you mean by that? I never knew what she meant by that. My daughter was an enigmatic figure, Mr. Pierce. You must find out the truth about her life and death.
Samozřejmě hledání pravdy o záhadných lidech je těžší, než hledat pravdu o lidech, kteří svůj život vyvalili pro všechny, aby se na něj podívali. OK. Kdy žila? Darkwater. Never heard of the place. Where is that? It's a small remote island off the coast of Boston. Sarah lived there with her son and her husband. Okay, to byl v té složce. Ship me off there. Darkwater holds the secret regarding my daughter, Mr. Pierce. You must uncover it. Z toho, ale co to zní, tak definitivně měla něco s psychikou. Neříkám, že byla šílená, ale tak vidiny, znáte to. To znamená, že policie to na ní nejspíš neušila. Jo, takhle. Jasně, takže určitý dialogové vlastnosti nebo hlášky se odemknou předchozíma hláškama. Předpokládám tím, že jsme se podívali na obraz a tím, že máme dostatečné dovednosti. To se mi líbí. Her husband was a big deal on the island. But the police are sticking to the accident theory. Though they mentioned Sarah's mental state was fragile. I believe you are right, sir. This case is not as simple as it appears. I am aware of that. I believe there is more to this case than just an accident. The meaning could be exactly as it appears. I think your daughter is sending you a message. That's what I believe too. It was 3 months ago that I received the call from the police telling me of my daughter's death. And yet a short while after, this painting was delivered to my home. The painting is linked to this case, can't you see? You must find the meaning behind all this. A tak přinejmenším, že jo, i kdyby s tím přímo spojený nebyl, tak podle toho obrazu, tak jako je to poněkud výstřední obraz, podle toho poznáte aspoň, co ten člověk byl zač, jo, co ta malířka byla zač. The sender's label mentions warehouse 36. That's right. It came with Sarah's last painting. Dobře. And you think your daughter could have been the sender? That is what you must find out. Go to Darkwater. Find warehouse 36. To je docela solidní vodítko. To je takhle. Lepší vodítko, než jsem čekal. I think I'm beginning to understand. I'm willing to do anything for my daughter to recover her honor. Quiet down. I'm on your side. Let's sum things up. An artist dies with her family in a house fire. Mm-hmm. Your only clue is a sort of promontory painting sent from Darkwater right before her death. Correct. And the rumors about her supposed folly. Which you don't totally deny. Find that warehouse. Find out the truth regarding Sarah Hawkins' death. You'll be handsomely compensated. All right. I'll take the case. I'll go to Darkwater and look into the death of your daughter. Thank you, Mr. Pierce. I didn't expect myslím, že pro Pierce je to nejbohatější odměnou láhe whisky. Takhle, člověk k tomu musí přistupovat s tím, že ví, co hraje za žánr. I think I've got a book on the North Atlantic. Okay. Je to hra točící se kolem toho Cthulhu mytosu, je to hra točící se kolem těch nadpřirozených, kolem toho kozmu. Takže už jenom podle toho asi jde usoudit, že nějaký kulišárny v tom asi budou. Jak se naučit medicínu? Studium. Obsáhlé dílo určeno pro internisty a mladé lékaře. První svazek obsahuje výčet všech nemocí známých v civilizovaném světě. Dobře. Takže knížku Atlantiku, Pierce, jo? I used to be an avid reader. Koukám, ty máš všechno. Kromě síly na to porazit svůj zmrzačující alkoholismus. The agency doesn't attract top-notch cases. Darkwater is off the coast of Boston. But I've never heard of it. According to this book, it was often mentioned during whale hunting times at the end of the 19th century. But it seems to have been shunned since then. Je obýván už od 14. století a stále oplývá živými vzpomínkami na původní ztracené kmeny. To je docela zavádějící. Nenechme se ale ošálit romantickými představami o dojemně naivních a jednoduchých pověrách a nezapomínejme, jak násilní byly jejich bohové. Stěny táhlých opuštěných jeskyň stále zdobí ohromné stvoření. Byl to bůh, moří nebo snů? To nikdo neví.
Dnešní obyvatelé, synové a dcery hrdých lovců velryb, však stále mají na paměti záhadný a bouřlivý příběh svého malého kousku země u pobřeží Massachusetts. Což mimochodem, podle mě Massachusetts na seznamu těžce zapamatovatelných a napsaných slov bude někde poměrně vysoko, tak třetí příčku mu dávám. All I have to do is go to the port. I just hope that I can find a boat able to take me to dark water. Pearsy, ty si to uvědomuješ moc, nebo takhle, ty to vidíš moc jednoduše. Problém je, že ty si totiž neuvědomuješ, že jsi protagonistou něčeho mnohem většího. Ty si zatím neuvědomuješ, že tohle jen tak pouhý případ nebude, kamaráde. Tak jo? Tak jo. Poslední log na cestu? Vzhůru do světa. Kapitola 2. Přístav Darkwater. Pearce vzal případ Hawkinsových. Prokletá umělkyně je obviněna z toho, že způsobila oheň, který zabil ji i její rodinu. Jako jediné vodítko svému otci zanechala znepokojující kresbu. Na přepravním štítku je adresa. Jedno skladiště v docích na ostrově Darkwater. Zdá se, že toto místo je počátečním bodem Pearceova vyšetřování. Doufám teda, že si Pearce vzal sebou něco na kocovinu. Ono se ale často říká, že z kocoviny se dá taky vypít. Tím, že vypijete víc alkoholu. Já nevím, já za stolik nepiju, jo. Já mám problémů dost i bez toho alkoholu. Takže jen tak občas společensky. Ale říká se no, že dát si třeba pivo, ten druhý den není nejhorší. Tohle bude tak strašně zatuchlá hra. Ježiš, kolikátý prsten je prsteníček? Protože on má prsten na pravý ruce. Ježiš, kde se nosí snubák? No, tady se zase ukáže, co jsem to za člověka. Snubák se nosí na levý ruce, ne? Já netuším. Kéž bych věděl. Víte co, ono největší záhadou nebude. Co za pradávný bohy sídlí tady v přístavu, ale to, jaká je etika při nošení stumních prstenů. Jo, jak říkám, ta zatuchlost jde cítit na míle daleko. Ale na míle daleko. Stay on board. There's guys coming to unload. To je ten typ hlasu, který si dokážu spojit s takovýmhle přístavem. Ten vychlastanej. Welcome to Darkwater Island, Mr. Pearce. Jak kdyby do sebe flákal okenu od rána do večera. So, what wind brought you? Does the Hawkins case mean anything to you? A sad story that we would all prefer to forget. Charles Hawkins may have been a landlubber, but he was a good man. And his wife, Sarah Hawkins. Nice young woman and a great painter. What a tragedy. You know what? Go have a drink of the stranded whale. What you need is a good pick-me-up. Já myslím, že to je přesně to, co Pearce nepotřebuje, Fitzroy, ale díky. As for me, you'll find me at the harbor master's office. Okay, dobrý vědět. If it's the Hawkins family that brings you here, I have a pile of documents that should interest you. Myslím, že se uvidíme. I'm going for a look around the docks. Dobře, to znamená, Pearce, já ti něco na rovinu povím. Já nejsem detektiv. To je tvoje práce. Ale jestli mě slyšíš tam za tou digitální obrazovkou. Měli bychom zjistit, jestli měli nějaký nepřátelé.
Jo. Opět. Tohle je moje první rodeo, takže možná Pierce moje začáteční kručky budou trošku hrblaty. Jít do baru, promluvit s Bradleym, promluvit s Fitzroyem. To znamená, body nechme bodama zatím. Mě zajímá tohle, mě zajímají postavy, mě zajímají stopy. To je totiž moje. To znamená, Charles Hawkins. Věk 41, povolání rejdař. Zesnulý. Charles Hawkins byl na ostrově Darkwater místní celebritou, takže byl známý, ok. Jeho synek z rejdařské rodiny hodně cestoval a se Saurou Hawkinsovou se seznámil během návštěvy Paříže. Zamilovali se, vzali se a Hawkins ji sebou vzal na odlehlý ostrov Darkwater. Měli spolu syna Simona a žili velice uzavřený život, ok. Malířka Sara Hawkinsová známá svým zmučeným uměleckým projevem. Lidé ji obdivovali pro zvláštnost jejich děl a vzácnost vystoupení na veřejnosti. Myslím, že si vzpomínám, jak jednou řekla, maluji, co mi našeptávají mé sny. Její sňatek s Charlesem Hawkinsem před lety vyvolal pozdvižení mezi sloupkaři vyšší společnosti. Dívka ze zámožné bostonské rodiny, známá svou zálibou ve večírcích, se rozhodla následovat svého nového manžela a žít odříznutý život na ostrově Darkwater. Zmizela z titulních stránek novin a nikdo víc o ní neslyšel. Dokonce i její smrt během požáru zůstala tajemstvím. Pouze její otec, Stephen Webster, nepřestává hledat pravdu. A Simon Hawkins, školák. Jediný syn Sary a Charlesa Hawkinsových. Zemřel při požáru, který připravil o život celou rodinu. OK. To zní, že Sara byla teda výstřední malířka, umělečka. Jo, že to nezní, že by kreslila květinky a krajinky a jednoho dne nakreslila kultisty, před kterýma utíká v nějaký zatuchlý jeskyni. Tože je to komplikovanější, že jo? Protože člověk většinou, když se snaží na něco přijít, tak hledá to, co není normální, než místo toho, co je v normě. Což je naprosto v normě, že jo? Takže pokud kreslila podobné malby, tak to, že nakreslila nějakou takovou malbu s okultní tématikou, asi není úplně významný. To jsou přesně ty hlasy, to jsou přesně ty Innsmouthský... Tomíku, nejde ti to přes zubu. To jsou přesně ty hlasy z Innsmouthu. Já jsem totiž hrál Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth, což je ta předchozí taková Call of Cthulhu hra. A tam právě takovýhle ty... Takový ty vychlastaný hlasy měly všechny ty postavy. A měli je proto, že ty postavy byly víceméně rybí lidi, jo, takže... Je to ale přesně ten typ, ne nutně přízvuku, ale ten typ toho zdůrazňování těch slov, jednoduše ten typ toho hlasu, který si dovedu představit takovéhle zapadákově. OK. I'm looking for this address. Warehouse 36, Darkwater Harbor. And so who are you? I didn't introduce myself. Edward Pierce, private detective. In any case, it's not very important. I can't debatovatelný. You can't? Diskutabilní. Or you don't want to. Oh, no, no. I'm not getting into those games, me. Now, please, allow me to do my job. You can't understand. Don't put that beast back in the water. Okay. Takže hádám, že místní autority moc nápomocní nebudou, co? Ale ono to tak většinou bývá, že chtějí za každou cenu držet klid v jejich malém přístavíčku, ať to stojí, co to stojí. Zdravíčko! Jak se vede? Koukám, že vy všichni tady jste jako z cukrový vaty. Jo. Že většinou takhle autorita takovýmhle přístavu asi bude docela malá. Říkal bych několik strážníků. Pokud jich bude víc jak pět, tak budu poměrně šokovaný. Ale většinou právě ten klid je pro ně mnohem hodnotnější než jakákoliv spravedlnost a tak, že jo? Což když potom dojde
na ten rozpor mezi tím, co chtějí oni a mezi tím, co chtějí Pierce, tak můžou nastat jistý nepříjemnosti, no. Protože oni budou ochotní cokoliv zatutlat, jenom aby právě ten klid zůstal. Takže uvidíme. Uvidíme. Nemyslím, že strážník Bradley bude přímo nápomocnej. Tohle se mně líbí, já si tak strašně rád hraju na detektiva. OK. Zdravíčko Fitzroy, doufám, že nebude vadit, když se tady trošku porozlídnu. To víte, cokoliv může být důkazem. Cokoliv může být vodítkem. To znám úlovku? Fishing equipment. Could do with some rust remover. Tak myslím, že toho tady člověk uvidí hodně. Přece jenom je to rybářský přístav. Broken. This place seems half abandoned. I wonder what Captain Fitzroy has got to say about this. Okay. Cat. Okay. Kapitáne, podmínky naší dohody jsou jasné. Držte své muže pod kontrolou. Nemůžete si dovolit nás provokovat. Na zprávu nemusíte odpovídat. Jen zaplaťte přepravci. Fajn. Kdo by to byl čekal? Intriky. A vydírání. Vyhrožování. Zatloukání. Jsem si jistý, že Pierce se tady bude za chvilku cítit jako doma. Že tohle mu bude poněkud známý. I've brought out the Charles Hawkins cargo manifests. They're on the table next to you. Okay. In truth, you're likely to be disappointed. Uvidíme. Come join me on the deck. Uvidíme, Fitzroy. Je příjemný narazit alespoň na jednoho člověka, který je nápomocný. Že většinou bych nečekal, že místní k nám budou mít nějakou přátelskou náklonost. Paráda. Druhý svazek poučuje lékařský personál o etice a správném chování. Znáte to takový to, nezabodněte někomu skalpel do oka, jenom protože se na vás divně usmál. Opět Fitzroy, já doufám, že nevadí, že se porozlídnu. Různý ulity. To víte no, je asi stará mořská krysa. Potřebuje ve svým... Já nevím, jestli to ani nazvat domovem, ale ve svý boudě potřebuje takový to feng shui. This man and Fitzroy could be twins. Má Fitzroy nohu? Na této fotce pozuje muž, který vypadá jako kapitán Fitzroy. Má dřevěnou nohu. OK. Hnedka jak se jdeme dolů, tak se podíváme, jestli má Fitzroy nohu. What a macabre souvenir. Má... Má dřevěnou nohu v kanclu. Otázka je, jestli má dřevěnou nohu tam, kdyby měl mít pravou nohu. To je to, co mě zajímá. Nemá. Říkám, suvenýry těch různých mušlí a škeblí jsou, myslím, normálnější než suvenýry dřevěný nohy, ale kdo ví. Nemyslím, že budu právě nad nějakou výstřednostní překvapený. Fitzroy, ukažte mě nohu. Vyhrňte ty kalhoty, Fitzroy. Nevypadá, že by měl dřevěnou nohu. Když já jsem ho ne... Fitzroy! Až příště půjdete někam, tak vás budu sledovat, protože chci vidět, jak chodíte. Tak jo. These manifests are signed by Charles Hawkins. But that's all I'll get from them. Čitelných už jenom pár dat. 1819, 1907 a částečně datum. Zbytek je začerněný. Kdo by chtěl takovou informaci schovat? Někdo, kdo nechce, aby se dozvěděl někdo další pravdu. Chodí normálně. On nemá dřevěnou nohu. OK. To je zajímavý. To je zajímavý, protože ten chlápek na té fotce, jak kdyby mu z oka vypadl. From here I see everything that goes on in the harbor. The hardworking lives of my sailors, the fights at the stranded whale, even the antics of these wharf rats don't escape me. It's you who lays down the law around here. Oh, I wouldn't go that far. I'm just the last serving captain on Darkwater. Tell me what I can do to help you. Můžu se zeptat na tu nohu? I'm looking for warehouse 36. Do you know where it is? Look, it's right there. The warehouse is opposite the jetty. You can't miss it. Okay.
Skvělý. Understood. Fitzroy je nápomocnej. Fitzroy je nápomocnej, takže... to člověku dává ten podnět mu věřit. Ale otázka je, jestli nemá nějaký svoje další úmysly. Nemám tušení, komu to patří. You tell me. I thought you would have worked it out. It belonged to Charles Hawkins. Zajímavý. From father to son. I see. I když asi to dává smysl. Those loading manifests. Too bad I can't get much out of them. I think that somebody here wanted me to search this warehouse. Což, když jsem koukal, jak právě příjemní jsou místní občané, tak ono vůbec dostat se k tomu skladišti bude štreka daleka. Your manifests have been blacked out. They're totally unreadable. Yeah, I saw that. I've got no idea who did it or why. I don't remember having countersigned anything special enough for someone to hide it. And why obliterate the dates as well as the goods stored in the warehouse? You mean that the dates have some meaning? Můžou mít. By mě zajímalo, jestli by to šlo odčernit třeba ředidlem. Měli v těch letech vůbec ředidlo? Já vím, že měli kurdě, ale jestli ředidlo, to nevím. Čím se živil Hawkins? I know that Charles Hawkins was descended from a family of ship owners, and the island's fishing industry was hit badly. Indeed. Ale on nevypadal jako rybář, to je to. But no whalers went out to sea after the miraculous catch of 1847. So where did the Hawkins family get its money? Well, from what Charles inherited, I presume. Although these dates on the manifests could indicate that he had contracts of another kind. With whom, I wonder? Můžu se podívat do menu? Ne do menu, do toho. Do těch postav. To nevadí. Já si to zapamatuju. Skladiště vím, kde je. Co Darkwater? To je ono, tohle mě zajímá. I was looking at your photograph. The one of the man in front of the boat. Ah, yes, I can see the one you're talking about. Mm-hmm. Interesting resemblance. I thought it was you, but with a wooden leg. And for good reason. That's my father in the photograph. Your father? Fitzroy, captain of the Scylla. His wooden leg is here. You can go and see it if you're interested. Asi to dává smysl, no, je možný, že do toho jenom moc zbytečně vrtám, jako nejspíš on si vrtal koleno, aby si mohl nasadit tu dřevěnou nohu. Ale je to takový záludný. Jo. Je to až jako podstrčený, aby člověk si v tom hledal něco záludnějšího. I found a threatening letter signed by a certain cat. What? I don't mind you visiting my harbor master's office, but I'd prefer if you didn't go through my affairs. Fitzroy, jsem soukromý očko, co čekáte? Not exactly, no. That shyster wants to make us pay protection money. With any success? I wouldn't say that, but she terrifies my men as much as her own. Can you not do anything to stop her? Don't you worry about that. Tady dřív nebo později někdo přijde k úrazu. She'll be on my way. Okay. So come back and see me when you've got something new. Mě by něco zajímalo. Mě by něco zajímalo, kde je ta fotka? To bylo tady. Můžu se na ní podívat? To je Fitzroy. Kdy byly vynalezeny fotografie? Fitzroy, kolik vám je? 45, na, nevypadáte na to, no. Vypadáte jako... O, tak 10-12 let bych vám přidal. OK. Tak asi nemá smysl se nad tím teďka lámat hlavu, no. Když se na ní podíváte ale, tenhle člověk nevypadá jako rybář. Tenhle člověk vypadá jako rybář. A ne jenom proto, že je v rybářských hadrech, ale taky je podle toho zmožený, že jo, to nemůže být žádná lehká práce, to musí být extrémně čerpávající. Tenhle člověk vypadá jako nějaký magnát. Tak dědictví, jo. Dobře.
Pokud zdědil nějakou větší sumu, tak by asi nebylo nemyslitelný, že někdo další o ní měl zájem. Ale zároveň tam je napsaný, že žili takovej ten uzavřený život. Což znamená, že nutně by o tom nedal nikomu vědět. Na druhou stranu jsme se dozvěděli, že to byla místní celebrita, takže je možný, že někdo to vyčenichal? Sára nakresl... Nebojte, všiml jsem si toho. Sára nakreslila ten obraz. Otázka je, jestli ten obraz není falešný vodítko, protože na první pohled vypadá očividně divně. Pokud to ale byla malířka, je možný, že prostě tohle byla její typická stylová malba. Haleme se. Já vím, že lidi musí jíst, ale to, je to takový morbidní, je to takový smutný. Jo, by mě zajímalo, jestli ten obraz fakticky není falešná stopa, na kterou chtěj, buď to vývojáři nebo nějaký zákeřníci tady ve hře, aby jsme se na ní soustředili, když to ve skutečnosti samozřejmě, ta pravá stopa bude někde úplně jinde. Uvidíme jo, ono asi člověk v tom nemůže štrachat zas moc dlouho, že jo, musíš štrachat holt podle toho, co zná. Tohle je zajímavý. Ty dovednosti hádám, že budou mít mnohem větší dopad, než jsem čekal. To nevadí, Piercy. Žádný účinný z nebe nespadl. Neboj, najedeme ti láhev nějaký kořálky. Tohle je zajímavý. Najedeme ti láhev nějaký kořálky, ruka bude klidnější, příště to vypáčíš. Ježíši Kriste. Okultismus, no. Patron saint of sailors and travelers. Desecrated. I can't even say which language it's written in. Zajímavý. Už jenom právě to zelení a svícení. Jo no, to jsou nějaký ty měsíční runy, to je přesně ono, to jsou ty kultistické runy, už to začíná. Dobře. Mě by ještě zajímalo, co je tady? Bylo by teoreticky... A heleme se! Paráda, bylo by možný teoreticky vylézt nahoru? Teoreticky jo. V praxi se Piercovi moc nechce. Možná až ho k tomu podnětí příběh. Jo, to je to. Mít vůbec nějaký ponětí o tom, co tahle hra si pro hráče přichystá, je poněkud divný. Je poněkud obtížný, ne divný, divný není to správný slovo. Protože například Call of Cthulhu, to původní, nebo takhle to, co já znám, to Dark Corners of the Earth. Ono se to jmenuje Call of Cthulhu. Ale Cthulhu s tou hrou nemá nic společného. To bylo úplně o jiném starém bohovi, to bylo úplně o jiném kultu. Jo, takže... To, že se ta hra... Hele, tam nahoře něco je. Vidíte to? Já nemám kurzor, bohužel. Někde v téhle oblasti. Kejte. Tam je nějaká stavba, no. Nějaký panství nebo něco. Ale to, že nutně ta hra se jmenuje Call of Cthulhu, nemusí ani znamenat, že tady Cthulhu bude, jo, takže... Myslím, že máte to špatnýho, chlapci. Ale jsem rád, že někdo jiný tady má stejný obdiv pro kořálku, jako já. How can I be the one who defaced your saint? I've just come ashore, you idiots. That's true. We're as drunk as lords. You bet. You could have gone by without us seeing you. Do not rile me. You can hardly stand up. He's right. We're no match. For the moment. Nečekal bych, že místní obyvatelé budou takhle rozumní. There's you, our beloved statue, and then those two bozos behind us. Wait.
Now that I think about it, it's got to be them. There's one of them who's always going back and forth to the statue. Tyjo, kamaráde, zpomal, nebo s těma detektivníma schopnostma mě brzo sebereš práci. What brings you to Darkwater? Definitivně, ale díky za tip, definitivně je prokecnu. The two guys behind you. What are they guarding? Vypadají jako lumpové. Scum. They're protecting their territory. From whom, I wonder? Už jenom podle toho postoje. They're more scared of Cat than an attack by drunken sailors. If only they would kill each other. Možná víte, co je pro vás dobrý, ale definitivně z cukrový vaty teda taky nejste. Is it Cat who's shaking down Captain Fitzroy? Hold on just a minute. We didn't tell you. A to mě to nemusíte říkat, to já už to vím. Ale je vždycky dobrý si potvrdit daný informace. That statue represents your local saint. What do you mean by local exactly? You wouldn't be looking down at us like all townspeople do. To jsem bych si nedovolil. Já na vás nekoukám z patra, já na vás koukám z věže. Until those assholes defaced him. Pokud ta socha je socha nějaký víry a budou tady kultisti, jakože víme, že tady budou kultisti a kultismus se většinou točí kolem víry, tak sadil bych na to, že to provedli oni, protože chtěli nastolit víru jejich. Peculiar house. Yeah, that's where we live, our boat. It's not because it doesn't float anymore that we're going to abandon it. Mě povídejte o ponorkový nemoci. Isn't it a bit early for alcohol? We got nothing better to do anyway. There's not much work around here. Huh? Fitzroy gives us a few chores every now and again, but since the whaling station shut down, ain't a lot of jobs left around here. Koukám, že Darkwater je jako Rusko. Fajn, gentlemani. Vrátím se k vám. To znamená... Cat. Dobře. Vím, na co se vyptávat. Tebe prokecnu, kamaráde, protože ty vypadáš aspoň trošku střízlivě. Vím, koho se vyptávat. Jenom nevím, jestli je chytrý se vyptávat. Většinou totiž místní držej pohromadě. Je možný, že zrovna jeden druhýho nemusí. Ale většinou to bývá tak, že je jedna věc, kterou nemají radši než sami sebe. Cizince. A my jsme cizinec ve lvím doupěti. Tak jo? Vzhůru do baru, vážení. Vzhůru do baru.